Začínáme za 10 minut, ale potřebovali bychom tak hodinu 10 minut. Tak co, stihneme to? Já vyrážím na ShopCamp každým rokem, protože tu potkám vždycky spoustu super lidí z oboru, z marketingu. Přijela jsem načerpat nějakou inspiraci, dozvědět se něco nového. Na ShopCampu nás nejvíce baví přednášky a hnedka potom to budou určitě kola štěstí. Právě jsem si vytočil kapesní stimulátor klitorisu, takže za mě super věc. Já bych ráda vyhrála vysavač. Jo, lidi se rvou, tady vidíte obrovskou frontu, už jsme měli i první násilí ve frontě. Já jsem úplně poprvé moderovala 5. ročník v ShopCampu a tehdy některé e-shopy byly ještě v plenkách a je naprosto úžasný, kam se dostali za těch 6 let od té doby, co jsem tady vlastně byla úplně poprvé. Na ShopCampu jsme po několikáté a je super tady potkávat zajímavý lidi, je tu spoustu inspirace. Super přednášky a pivo na Ecomil stánku. Pro nás je to letos 10. ročník ShopCampu a když jsme v roce 2014 začínali, asi si nikdo z nás nepředstavoval, že si ShopCamp získá takovou popularitu, že ho budeme dělat minimálně 10krát. Celému týmu ShopCampu a hlavně Johance přeju, aby se jim podařilo udržet stejně vysokou úroveň celé konference. Milý ShopCampe, moc rád bych ti popřál vše nejnej tvým 10. narozeninám a doufám, že další dosadok bude stejně boží, jako byly ty předešlí. Super speechy, boží afterparty a doufám, že se uvidíme, co nejčastěji to bude. Tak já bych rád ShopCampu popřál, ať si bude dál svoji kvalitní komunitu a kvalitní přednášející do dalších ročníků. Tak poslední porce pro pořádné borce a už se těšíme na příští rok na ShopCampu. Už 10 let se tady snažíme budovat e-commerce komunitu a daří se nám to, díky vám. Doufám, že jste si užili přednášky, workshopy i networking. Ten ale nekončí. Pokračujeme na Retino After Party. Vidíme se tam.